Barák plný aktivit a nových podnětů s pořádnou dávkou invence. Tak by se ve stručnosti dala charakterizovat náplně Domu dětí a mládeže v Hradecké Rautenkrancově ulici. Dům dětí a mládeže, nebo chcete-li barák, jak se tomuto zařízení už roky říká, nabízí nespočet odborných zájmových činností pro děti, mládež i dospělé, a to formou zájmových kroužků, kurzů a klubů. A je toho opravdu hodně, z čeho se dá vybírat. Nabídneme cokoliv, že dneska keramiku, chovatelství, přírodní vědy, výtvarnou výchovu, robotiku, modelařinu, na co si vzpomenete, sport samozřejmě, máme oddíl juda, na co si vzpomenete. Na baráku se také vyučuje anglický, francouzský a ruský jazyk i tanec a učí se tady i na hudební nástroje. A o co je v hudební výuce největší zájem? Tak v té hudebce je to hlavně kytara. To mám teďka letos asi kolem 40 dětí, různě po skupinách poskládaných. Do Domu dětí a mládeže v Hradci Králové chodí i žákyně 9. ročníku základní školy Veronika Andrejsová. O svém budoucím povolání má už teď jasno a aktivity na baráku ji v jejím směřování pomáhají. Do Domu dětí a mládeže chodím na klávesy a vybrala jsem se ho proto, protože to potřebuji na střední školu a do mého budoucího zaměstnání. A jaké zaměstnání jsi vybrala? Předškolní a mimoškolní pedagogika. Tak to máš takhle hezky vymyšlený už. A to tě přivedlo třeba, že rodiči něco podobného dělají, nebo to je úplně tvůj nápad? Tak mě baví práce s dětma a proto jsem si to vybrala. Na baráku se pracuje pravidelně v odpoledních hodinách všedních dnů, ale také o víkendech, svátcích a prázdninách. Už teď je program na velké prázdniny připraven. Tak máme připravený pro děti skoro přes celý prázdniny různé tábory. Snažíme se pokrýt každý týden, aby jsme navazovali, protože samozřejmě rodiče nemají tolik dovolené, aby s dětmi trávili celý 2 měsíce. Takže nabízíme několik táborů, letos máme jeden pobytový a pak několik příměstských s různými zaměřeními. Dům dětí a mládeže v Hradci Králové je centrem pro volný čas a určitě stojí za toho pravidelně navštěvovat. Jeho historie je dlouhá. Postaven byl už v roce 1964 a v této podobě funguje od roku 1989.